Zdravím všechny u našeho dalšího pokračování, a dneska u třetího dílu. A naposledy jsme skončili tady na náměstí a máme se vydat někam ve městě. Předpokládám, že za tím councilem, za tou radou, bychom mohli pokračovat v našem úkolu. A máme potkat Kerena, přesně jak jsem říkal v té radě. Ještě prozkoumáme mapu, jak vidíte, je velice pěkně udělaná. Pomaličku se odkrývá, jako například ve všech RPGčkách nebo ve strategiích. A máme tady poměrně hezké značky, označené i NPCčka, se kterými pravděpodobně budeme moc hovořit. A dokonce tady jsou i party stash. Takže tady si můžeme nejspíše dávat naše věci, jak vidíte. Což možná ještě přijde někdy v budoucnu. Nevím teď přesně, jak to funguje. Jsme tady? It's yours to use, takže bychom to měli víc schopni použít, ale možná, že až v pozdější fázi hry. Každopádně teď to určitě nepotřebujeme, takže je to jedno. Tady máme Market Street. Nemyslím si, že jsme úplně nějak vybavení. A ani si nemyslím, že jsme extra potřebovali něco nakupovat. Že prostě budeme jenom pokračovat. Tak nějak plus minus. Aha, dokonce jsem si všiml, že nám to i ukazuje kudy. Tady si můžete všimnout na tom kompasu, v té kuličce, že je taková menší kulička, která vám ukazuje, kam zhruba jít. Vidíte, že se teda musíme vydat zhruba takhle na západ. A nejspíše to teda bude jednodušší projít někudy tudy, skutečně jak jsme šli poprvé. Tak, přesně tudy. Jinak samozřejmě můžete si to klidně víc přiblížit, tu hru. Mně se takhle hraje dobře, ale dá se to přiblížit v podstatě až do stylu nějakého Dragon Age. Což někteří možná uvítáte, protože samozřejmě první Dragon Age bylo velice kvalitní. Moje postava se tady líbí, to je dobře. Doufujeme, že to tady nebudou nějaký podrazáci. A je tady spousta postav, se kterými můžeme mluvit, ale prozatím nevím, jestli... No, zkusíme, jak to funguje. Uvidíme. Clear skies, adventurers. Far to you, Blade. One of the faithful, I see. Nice to meet you. I am Chaplain Dallin Locke. You can come here at any time to seek the help of the church. That is good to know, Chaplain. Takže se potkali nejspíše paladin a paladin. Tohle je náš samozřejmě nějaký paladin a vždycky to jsou postavy, které jsou věřící, takže mají nějaký kodex, věří v nějakého boha, pravděpodobně v tyhle ti dva ve stejného, což je super. Můžeme se zeptat nebo jako požádat, že potřebujeme jeho služby. Zkusíme, co to je. Aha, tak tady se dá přímo obchodovat. Takže jsou tady nějaké základní věcičky, jsou tady takové náboženské věcičky, vidíte, že to je nějaký symbol svatý toho jejich Temple of Einar, takže nějaký bůh asi Einar. Omlouvám se, ale přesně se neorientuju v téhleté až jakoby náboženské stránce té hry. To mě nikdy tolik netrápilo, dračáku. Nice gardens. Opravdu ta grafika té hry je překvapivě krásná. Look at the size of this council hall. So this is what they spend our taxes on. Look. Is that the princess? Wait. Is she leaving? Apparently so. Then who will administer the oath? Tak, přišli jsme do paláce, potkali jsme princeznu, ale princezna někam odchází právě teď. Tak, naše postavy se ptají, jak bude jako plnit nějaký svůj závazek nebo nějaký svůj slib ta princezna. Nevím přesně, o co jde, každopádně můžeme asi to nechat být. Řekneme, že to je
jako že to není jako její, že to není jako její role se s náma asi bavit nebo takhle. Takhle to asi mysleli, takže řekněme. There's an oath keeper for that, I think. You thought it would be the princess? Jo, tak jsme to správně odhadli. Že s náma nemá komunikovat ta princezna, ale někdo jiný, že tady je nějaký jiný mluvčí, co nám předá informace. Tak s kým budeme mluvit? If she rules the whole principality, who's more important? Lady Keen, the council's oath keeper, is trusted by all. Lord Caron. Yes, my lady. Are these your new deputies? They are, my lady. My name is Lyra Keen, oath keeper of the council. Shh. Quiet, everyone. And I will be administering your vows. Once sworn in, you will carry the authority of the council wherever you go. Your every action will reflect upon the council's reputation. Remember that. Always. Now, please, raise your right hands. Do you, each and all, solemnly swear your lives and allegiance to this council and promise to carry forth our mission to protect our alliance from any who would threaten the common good? I swear. Excellent. Lord Caron will enter your name into the council's register. Thank you for your service. Congratulations, deputies. Wait, that's it? Tak, už jsem to plně pochopil. My jsme jakoby se museli zavázat takovým prostě s takovou přísahou. Takže proto jsme potřebovali tu strážkyni té přísahy, nebo jak bych to přeložil. A tou právě je tato nějaká tady místní, bych to řekl, prostě zástupkyně pro tyhle věci, u které jsme právě přísahali, že naše činy mimo tohleto město, které budou jakoby posvěcené tímhle s tím councilem, tou radou, tak že budeme dělat prostě zodpovědně, aby jsme nepošpinili jméno té společnosti a tak dále. Tak výborně. No, jsme trošku vyděšený z toho, že ta přísaha byla takhle snadná, čekali jsme asi něco horšího. Nicméně, dobrá, pojďme se fokusnout na misi. Stop wasting time. What's the mission? Well, a motivated deputy. So, the mission. As I'm sure you know, the council maintains a number of outposts to secure the border between the principality and the marches. One of them is the former imperial fortress, Caer Lem. It's held by some 50 troops under the command of Captain Henrik. He sends us weekly status reports, or rather, he used to. We haven't heard a word from him in 3 weeks. Leave immediately for Caer Lem and find out if anyone there is still alive. If Captain Henrik or anyone else is still breathing, bring him back. The council wants a first-hand report. Dobrá, takže dozvěděli jsme, že tady je několik takových pevností mezi tímhletím městem a tou divočinou, kam se v podstatě vydáváme. A jedna z těch hlavních je nějaký Caer Lem. A tam je nějaký kapitán Henrik, se kterým se máme setkat a jakmile se setkáme, tak prostě se tam ohlásit. Dobrá, to je asi všechno, co potřebujeme vědět, nebudem to prodlužovat. I guess that's that, eh? It's on to Caer Lem. Tak, výborně. Právě teďka jsme dokončili ty informační hodnoty. Otevřela se nám nová nabídka, taky zajímavá mechanika, že v podstatě naše akce vytváří buď to nějakou náklonost nebo nevraživost u různých factions, jak bych to teďka zase nevím, jak se to překládá, no prostě frakcí, tak, u různých frakcí. A aktuálně jsme samozřejmě dostali nějaký body do sympatie tady pro tuhletu frakci toho councilu. Co jsem pochopil. Máme tady ještě druhý tutoriál, location map. Tak, můžeme se rychle teleportovat na místa, které jsou na mapě prostě označené asi nějakou touhletou kuličkou a tím pádem si urychlíme tu cestu. Super. Tak, ještě se podíváme tady. Píše nám to tady The Legacy Council Level Up. No, jo, už to vidím. Dostali jsme dostatek zkušeností, aby jsme se dostali na další úroveň.
Aby jsme to mohli ale provést, tak se musíme vyspat a musíme se vyspat dlouhým spánkem, nestačí nám jenom odpočinek. Takže se máme vydat zpátky do nějaké prostě asi hospody nebo něco podobného a promluvit si s Karlem a ten nám řekne, jakou můžeme mít místnost, kde se můžeme vyspat. Tak, můžeme použít samozřejmě i novou funkci Fast Travelu, což nám usnadní celkový pohyb po mapě. Jak vidíte, tak se nám krásně odkryla celá tato oblast a je to opravdu moc, moc pěkný. Tady už vidíme naši i tady ubytovnu nebo hospodu a můžeme se jednoduše teleportovat. A funguje to velice pěkně, velice svižně, žádné načítání, to je super. Tak Karle, Karel Martel. Hello adventurers, what can I offer you? Takový mladík, čekal bych od hospodského nějakého staršího, vypasenějšího, ale v pořádku. Můžeme ho trošičku popichovat, ale my potřebujeme místnost. We'd like to stay for the night. Sure. Just walk up to the suite and settle in. A suite? Oh, it's more like a large bedroom, really. But you know, this is the capital city. Tak. Jednoduše se rovnou skupinka vyspala, rovnou jsme přišli o peníze, takže to je ještě taková poměrně kostrbatá funkce pro mě. Dokázal bych si představit nějaký výběr pokoje a tak dále, ale nevadí, aspoň je to rychlejší. Jak vidíte, tak klasicky u každé postavy se nám ukázal level up a ten teďka budeme muset prostě bohužel proklikat, což bude trošičku možná zdlouhavé, ale uvidíme. Tak. Právě teď jsme dostali level 2, teď mi vlastně došlo, že většina postav dostává nějaké body, které si může volit až na levelu 3, takže vlastně dokonce to možná ani dlouhé nebude. Aktuálně tady vidíme nějaký přehled toho, co jsme dostali, aktuálně se nám zvýšily životy o 6, takže to zvyšování životů s dračím doupěti funguje buď to tak, že si hodíte nějakou kostkou, anebo to bere nějaký průměr plus constitution modifier, což asi v tomhletom případě si nějakým způsobem hází samo, nebo nevím, jak to funguje. A tady už vidíte, že jsme dostali další akci, Cunning Action, že můžeme vzít po vykonání naší klasické hlavní akce ještě bonus akci v každém tahu v souboji. A tato akce může být využita na to, aby jsme použili dash, disengage, anebo hide action navíc. To znamená tedy úskok, únik, anebo schování se. Což je pro rouga velice důležité. Máme tady level up na naší kleričce života. A ne, omlouvám se, tohle je vlastně fighter. Tohle je fighter. Dostali jsme 9 hitpointů, takže to je určitě super. A dostali jsme také velice dobrou věc, což je Action Search, která funguje v podstatě tak, že potom, co zase opět uděláme naší hlavní akci, tak můžeme použít tuto Action Search akci, která nám dá jednu akci navíc. Tato akce se obnovuje každý short or long rest, takže buď to odpočinek nebo dlouhý spánek. Tak, můžeme si připravit kouzla na taně, aby jsme měli nějaké jiné, já to úplně nechci řešit, takže jenom dáme level up. Tak, dostali jsme o jeden spell slot navíc, tudíž máme možná ještě možnost si tam jeden navíc připravit to kouzlo, přece jenom tam se rychle podíváme. A odemčili jsme další nějaké featurey. Tak jak vidíte, tak pro našeho klerika je to taky docela důležitý breakpoint, protože jsme dostali novou schopnost Channel Divinity. Channel to je nějaká schopnost, něco jako že nabíráte nějakou jako božskost, nějak je to prostě channelování, to znamená, že to je nějaký kouzlo na delší dobu, dejme tomu. A máme dvě možnosti, které můžeme si vybrat, buď to Turn Undead, což v podstatě vystraší všechny nepřátelé okolo 6 políček kolem vás a oni začnou utíkat, anebo si můžeme vzít Preserve Life, který obnovuje hitpointy. A to tím způsobem, že vezme výpočet 5x váš level, což aktuálně 2, což
se rovná tedy tuším 10 a do jednoho nebo více přátel, který jsou opět v 6 políčkách kolem vás a je to teda do hodnoty do poloviny jejich maximálního asi zdraví, takže je to taková věc, kterou můžete použít, když váš tým opravdu už hodně, hodně umírá. Tak, dobrá, připravíme si v tom případě ještě ten jeden spell navíc. Pokud vím, tak bychom měli mít jeden spell, ale možná se nám tady dal automaticky nějaký. Máme tady Bane, což je prokletí, který dává nevýhodu na hody, co jsem vám minule neřekl. Máme Guiding Ball, což je v podstatě takový klasický začátečnický úkon, no, takové obyčejné kouzlo. Taková je jednoduché poškození. Máme Healing World, což je v podstatě teda léčení. Inflict Wounds, což je opak léčení. Opět se to může hodit zase na nějaké zraňování. Protect versus Evil and Good. Klasické kouzlo, které dá nějakou také ochranu. A Shield of Fate, takže zase nějaký štít. Jinak Cantripy, to jsme si už tak minule asi nějakým způsobem představili. Sacred Flame je takový klasický damageovací spell, který se používá na klericích. Je to takový svatý oheň nebo posvátný oheň. A Spare the Dying, to znamená, že můžeme stabilizovat umírajícího kamaráda. No, tak to se mi celkem líbí, tak to takhle necháme. Dáme si tady ještě levela u Paladina. Tady jsme dostali 11 hit pointů, což je teda poměrně hodně, hodně slušná hodnota. A dostali jsme Divine Smite, což je právě super třeba na nějaký nemrtváky. Dává to 2d8 additional radiant damage, což je něco jako, nevím úplně přesně, jak bych to přeložil, ale je to něco jako andělská prostě, andělské zranění, je to opravdu jedno z nejlepších typů zranění ve hře. A plus 1d8 za každý slot, který tohleto kouzlo vykástíme. Abyste to pochopili, některé kouzla, které jsou třeba první level, jako je právě třeba ten Divine Smite, když jste na vyšším levelu, tak můžete vykástit, jako kdyby byly, dejme tomu třeba level 3. A tím pádem za každý ten slot navíc, za každý ten slot, který do toho investujete, tak samozřejmě dáte větší poškození jakoby k tomu. Tak a vidíte, že pokud hitujete Undead nebo Fiend, což jsou právě nemrtví anebo démoni v podstatě, tak máte ještě plus 1d8. Takže Paladin je opravdu takový nemrtvý, takový jako buster na ty nemrtvé. A máme ještě Fighting Style, což znamená, že si můžeme vybrat a Fighting Style jako naši nějakou specialitu, tedy nějaký bojovou jako, jak bych to řekl, bojovou specialitu a máme tady, že můžeme kástit nějaký spely pro, nebo z toho paladinu, spell listu. Teď si vybereme ten fighting style. Jak vidíte, máme tady nějaké 4 možnosti. Klasicky, když si vezmeme defense, tak dostaneme bonus plus 1 do AC armor class, aktuálně už máme ale 16, takže je to poměrně samo o sobě dost velké. Máme dueling, což znamená, že pokud třímáme zbraň zblízka v jedné ruce a v druhé ruce zbraň jakoby nemáme, tak dostaneme plus 2 bonus do damage rollu s touhletou zbraní, takže to taky není vůbec špatný. Great weapon fighting, tak to je právě to, že pokud tuším používáte obou ruční zbraně, ale ještě to přečtu. Jasně, tak tohle to dělá v podstatě to, že pokud používáte obou ruční zbraň a na své damage kostce, na té kostce, kterou dáváte na poškození, hodíte 1 nebo 2, tak můžete tuhletu kostku přehodit znovu. Musíme použít ten nový roll, i kdyby to klidně byla jednička. A ta zbraň musí být tedy obouruční, anebo může být 1,5-ruční. No a pak máme protection, což je v podstatě to, že můžeme vykrýt za někoho útok, který na něj jde, pokud máme štít. Mně osobně se hodně líbí to, že bychom šli na obouruční zbraně a nedokážu si moc představit nikoho jiného v této skupině, který by se na to hodil víc.
Takže bych klidně zkusil ten Great Weapon Fighting, i když možná to do začátku bude trošičku těžší třeba sehnat nějakou takovou zbraň, ale uvidíme. Tak, ještě si můžeme připravenout nějaký spely tady u Trpajzlika. Vidíte, že už tady máme nějaké defaultní vybrané a jsou hodně podobné tomu klerikovi života, protože přece jenom jsou to oba dva z dost podobných škol, v podstatě z těch stejných, a zajímají se hlavně o ten healing a odvracení nemrtvých, což v podstatě mají to samé. Teď to můžeme zavřít. Měli bychom být připravení a naším úkolem je teďka nakoupit nějaké jídlo zase u Karla. Tak, vydáme se rovnou ke Karlovi, podívám se, jestli tady nejde něco pokrást, bohužel ne. Trošičku mi chybí víc to interaktivní prostředí, protože pokud jste se dívali na moji sérii z Baldur's Gateu, tak jste si už možná všimli, že v Baldur's Gateu jde klikat v podstatě absolutně na všechno, což je trošičku takové super v tom, to se mi tam líbí. Tak Kájo. Hello adventurers. What can I offer you? Tak. No. Tak tady se to možná nepůjde koupit. We should go. Tady se to možná nepůjde koupit. Možná máme jít, máme jít asi někam mimo hospodu, možná do té tržnice někam. Tak zkusíme tady vyjít ven. Musím říct, že se mi zase naopak proti Baldur's Gateu líbí to, že ty prostory jsou otevřené a že nemusím načítat každý barák, do kterého chci vstoupit. To je zase jako velké plus. Tady nám svítí nějaký úkol, takže věřím, že se ho můžeme třeba ujmout, ještě než se vydáme do hlavního úkolu. Tak, ale naskočil nám tady upozornění na tutoriál crafting. V Solastě můžete vytvářet různé předměty, ale potřebujete správné prostě zdroje na to. Vyrábění se dělá během cestování, během toho, když vaše party udělá nějaký kemp, anebo prostě spí. Různý charaktery se můžou prostě věnovat tenhle ten čas, kdy spí, právě tomu craftingu. Takže takhle to přesně funguje tady. Tady jsou k tomu craftingu ještě potřeba nějaké v podstatě kity toho nářadí, což jsou teda nějaké, dejme tomu, taštičky s nářadím. Na to, abyste mohli být nějaký herbalista, tak potřebujete herbalistický kit a tak dále a tak dále. Crafting skills. Pokud jsme s tím nějakým způsobem proficientní, s těma nářadíma, což jsme si třeba dávali u toho našeho zloděje, aby byl proficientní třeba se šperhákama. Jasně, pořád i přesto potřebujeme být jakoby successful, může se nám to pokazit, takže občas se nám to prostě nepodaří. Tak, jasně. Budeme potřebovat různé materiály, rozumím. Budeme potřebovat dokonce recepty. Potřebujeme vědět, které ingredience máme zkombinovat a tyhle ty recepty můžou být právě naučeny tím, že si přečteme nějaký manuály, anebo že se to naučíme od nějakých mistrů, takže budeme nejspíše muset se sem tam někoho zeptat, jestli nám neprozradí nějaký recept. Jakmile ten recept už byl naučen, tak už ho umí úplně všichni v té partě. Tak, aby jsme mohli začít jakoby craftit, vyrábět věci, tak stačí zase otevřít v inventáři tu položku crafting. Hello, how may I help you? Tak, tohle je teda nějakým způsobem nějaký obchodník. Co prodáváš? What do you sell here? Mostly potions for heroic adventurers like yourselves. I also have recipes for customers who like to craft their own. And ingredients too. Even rare flowers from the Badlands. Come back anytime. I'm almost always open. Takže tenhle ten pán prodává právě různé alchymistické lektvary, ale i právě ingredience a tak dále. Takže se můžeme podívat klidně, co tady prodává. Vidíte, že toho tady má opravdu hodně. Má tady různé lektvary, dokonce tady má svitky. U těch lektvarů některých vidíte, že ani nemůžeme používat nejspíš, protože jasně. Dokonce vy tady musíte mít s tou
frakcí dobré vztahy pro to, aby vám obchodníci prodali některé předměty. Právě vidíte, že tyhle si předměty jsou ovlivněné tou frakcí a tím, že nejsme kamarádi dostateční. Že my potřebujeme, aby jsme s nima byli v podstatě Brotherhood, anebo tady u toho třeba Alliance, aby jsme byli v Alianci, ale tady třeba Brotherhood, což je jako bratrství, takže opravdu je tady spousta hodně zajímavých věcí v téhle hře, což jsem nečekal. Máme tady dokonce spellbook, který se třeba může hodit pro vašeho čaroděje. Tady vidíte moje zlato. Zdá se, že všechno zlato máme společné, což je asi dobře. Můžeme tady prodat i některé věci, ale v současnosti je to asi celkem jedno, protože tohle to je na to, abych si to nastudoval někdy tak trochu mimo screen. Tady jsou nějaké další obchody, nějaký general store, takže tam budou nějaké obyčejné věci a tam přesně máme jít. Welcome to Gorim's Emporium. Tak, co pak prodáváš? What do you have to sell? Everything you'll need for going out there into the Badlands. Food, ropes, torches, and of course armor and weapons. I also have some other stock like remedies and antitoxins. That can come in handy. Ever heard of deep spiders? Takže jak vidíte, tak tahle ta paní prodává úplně všechno, co se může hodit. Právě do Badlands. Můžeme se teda podívat. Výborně. Tak, jednoduše tady vidíte spoustu zbraní, takže to vypadá opravdu zajímavě. Samozřejmě tohle to budou zbraně, které nebudou nějakým způsobem magic nebo něco podobného, ale vždycky si u těch zbrojí a zbraní můžete prohlídnout ty efekty a například i to, jestli tu zbraň vůbec budete moct na sobě nosit a tak dále. Já si myslím osobně, vidíte, že třeba tady vidíte i, jaký ty zbraně mají nevýhody. A vidíte dokonce dole, že tohle to třeba Zoe, ta naše postava hlavní, vůbec nemůže obléct, protože není proficientní s tímhle typem brnění. Takže i kdybychom si ho koupit mohli, tak by se nám vůbec nehodilo. Takže to je dobré, že vás to takhle upozorní. Ani tady u těchto předmětů, které tady konkrétně vidíte, medium armor, můžeme ho sice koupit, ale nebudeme ho moc nosit. Tady naopak už je to celkem v pořádku. Každopádně vycpaná kožešina je úplně jedno, to dává plus 1 AC bonus, jako hodilo by se to, ale 47, to teda zatím ne. Máme tady i nějaké další věci, jako různé právě ty sady a tak dále, ale nás celkem zajímá jídlo a tak si to zkusíme trošičku nějakým způsobem vyfiltrovat. Dává tady nějaké tyhle ty věcičky. Nějaké svíčky, což ani nevím, na co bude v té hře zatím. Vidíte, tady je component pouch, což je něco jako taštička právě s různými ingrediencemi, to je poměrně zajímavé. Můžete koupit třeba na nějaké kraftění. A to je asi zatím vše. Tak možná jsem jako nedošel ke správnému obchodníkovi, takže možná ještě musím někam jinam, každopádně mi to ukazuje, abych si koupil jídlo tady u té paní, tak těžko říct. Welcome to... Trošku to přeskáču. Vy jste Gorim? Are you Gorim? That's me, the one and only. No, tak to jsme si úplně nepomohli teda. Nevím, proč jsem se na to vůbec ptal. ta paní říkala, že má u sebe jídlo, ale já u ní teda jídlo nevidím. Já jsem slepej. A tady. Takže lidi, tak se omlouvám, vypadá to takhle. Je to ration, což znamená, že jsou tu jakoby zásoby na cestu. Máme si koupit 4, takže takhle jednoduše si navolíme to, co chceme koupit. Tady si můžeme navolit to, co chceme jakoby prodat. Můžeme to buď to vyčistit, že teda nechceme. Můžeme pravděpodobně tu cenu snižovat tím, že budeme mít třeba ten obchod s nějakou naší více charismatičtější postavou. To by asi mohlo jít vyzkoušet. Nevím, který z nás je teďka víc charismatičtější. Každopádně, myslím si, že to teďka úplně nebude hrát roli. Každopádně 8 tady těch zlaťáků je poměrně dost za takovéhle zásoby. To bych teda úplně nečekal.
Většinou to bývá dost levnější. Každopádně dobře. Jídlo jsme si nakoupili. A teď? Teďka se budeme muset asi podívat do našeho questlogu a zjistit, co dál. Tak přátelé, je to poměrně zajímavé. Normálně nám klasicky tenhle ten úkol se dokončil, ale další úkol už se nám nespustil. Na mapě vidíme, že můžeme pokecat s pár lidma, ale to nás asi úplně teďka netrápí. Nicméně nejspíš se budeme muset normálně vydat teda asi pryč z města, to vypadá. Protože žádný jiný úkol otevřený nemáme. Takže zkusíme se vydat tedy ven. A já to tady zkusím pohledat, jestli je tady nějaká brána. A potom asi to zapnu znova to nahrávání. Deputies, a word if you please. So famous already. I love it. You were in there too. Are you a member of the council? I'm Annie Bagmorder, quartermaster of the Scavengers Guild. We don't have a seat in there, but they all know exploring the Badlands without us would be a bad idea. That's why you should stop by our headquarters downtown. You'll need our services, I'm sure. Is that compulsory? No. But you'll find our services useful. Everyone does. Did Lord Karan not tell you? No, he pretty much stuck to giving orders. Oh, right. Anyway, we offer plenty of help and advice to beginners like you. We are grown-ups, you know. At least most of us are. Of course you are. Well, good luck. Scavengers, eh? I never knew if they were legit or not. They're tough, these scavengers. Fearless. I'd rather visit the temple, honestly. So, what do you think? Should we check out their headquarters? It's not far, but... I've had enough talking. Let's go kill some monsters. If there's business to be done, we can't afford not to. Tak jste věděli, že jsem se ani nezvládl pohnout a hnedka mě někdo zastavil na ulici, takže dobré. Máme tady ještě tutoriál, že můžeme dát quick shopping tím, že klikneme přímo na ten obchod a ne na tu postavu. A to nám rovnou otevře obchod, což je super. A potkali jsme paní, která nám doporučila, aby jsme se stavili do tohleté gildy scavengerů, což je teda v podstatě nějaké uskupení lidí, který chodí často do těch Badlands a v podstatě bez nich by to tam vůbec nefungovalo. Ty scavengeri jsou něco jako asi takový stopaři nebo něco jako v přeložení v podstatě, že to tam jako chodí pro nějaký materiály do těch Badlands. Ah, you came. You picked our curiosity. So, what exactly do you have to offer? You don't know. Tak, co nám můžeš nabídnout? What kind of help do you offer to people like us? Simple. Now, people like you typically carry out missions for the council. In the marches, even in the Badlands. Sometimes far away, like Captain Merrin. Who's Captain Merrin? You really must be new. She's one of yours. Senior deputy of the council. Anyway, you trek out to some old ruin in the Badlands, kill a bunch of orcs. Well, you're still a bit green, so let's say goblins. Ouch! You're hurting our feelings. Orcs will hurt much more than your feelings, believe me. And stop interrupting, it's rude. So let's say you find yourself with a whole load of rusty swords, leather armor, shields, too much for you to lug back here. Oh, so we're puny as well as green. Thanks so much. So instead, you brave heroes just clear the place of monsters and draw us a nice clean map. Then we take our carts and pick up every piece of junk. We bring it back, we sell it, and we split the profits with you. We move the stuff, you go off to kill more bad things. Everybody wins. For a percentage, of course. What? You could never carry it all anyway. Not in your little backpacks. Dobře, takže scavengeri v podstatě dělají to, že my když se vydáváme nějakou misi, právě takhle třeba pro council,
Tak ty skavenžři v podstatě chodí za náma, dá se říct, po tom, co my tam ty lokace různé vyčistíme a pozbírají všechny předměty, které my tam necháme, které třeba neuneseme nebo nechceme, prodají je na trhu a potom nám z toho dají nějaký podíl, takže je to v podstatě taková parazitická společnost, nicméně určitě se to hodí. Tak jo. Well, thank you. I guess that's it for us. Fine. Feel free to visit us anytime. Or drop into any scavenger camp. Are there others? Anywhere we can settle. By the way, if you find Captain Henrik, tell him we're still interested. In what? In getting our people to Kaer Lem. The outpost is perfect for us. Close to the Badlands, with plenty of space for our camp. Right. We'll tell him if we find him. That would be appreciated. The more you do for us, the more we do for you. Oh, so this business relationship can get better. And I hope it will, friend. I guess we'll see you around then. Sure. Good luck out there. And don't forget, in the Badlands, always keep your eyes open. Tak přátelé, jak jste viděli, tak tato teda paní nám ještě popřála jako v podstatě šťastnou cestu a řekla nám, že pokud potkáme kapitána Henrika, tak s ním můžeme vyjednat to, jestli by v tom Kaer Lem neotevřel pro ně outpost, protože ho tam zatím nemají, tahleta gilda. No a samozřejmě s tím, že pokud my se budeme snažit pomáhat tahleté gildě, tak u ní poroste náš vliv, nebo prostě naše přátelství a tím budeme mít samozřejmě i lepší profit z jejich služeb a tak dále. Předpokládám, že už jsem tady otevřeli naše bedny, vidíte, že to jsou bedny, do kterých si teda budeme pravděpodobně moct ukládat naše věci. Předpokládám, že se tady budou objevovat i věci třeba od těch scavengerů nebo ten podíl právě, což nás právě teďka nemusí trápit, protože tam se nic nemáme. A můžeme se vydat v podstatě dál, tam kam potřebujeme. Až asi do tohohle místa. Vidíte, že tohle to slouží tedy jako nějaké přemostění tohohle toho města a jestli chceme pokračovat, jasně. Tak, otevřela se nám mapa, v podstatě je to tedy mapa jiná, travelovací, předpokládám, že bude fungovat podobně jako v Baldur's Gateu nebo třeba ve starých Falloutech, uvidíme. Můžeme se pohybovat šipkama, můžeme... jasně, můžeme se v podstatě pohybovat třeba nějakým způsobem potichu, nebo se můžeme pohybovat třeba rychleji, ale způsobíme kolem sebe více rozruchu a tím pádem máme šanci, že nás někdo náhodně napadne, což je velice, velice hodně dobrá mechanika, kterou mám hodně rád, i třeba s Arcanum ze starého RPGčka. Tak, Rangers will be very useful while in their preferred terrain, jasně. Takže klasika. Můžeme si nastavit teda nějaký ty možnosti. Dokonce, jestli se chceme třeba během toho cestování nějakým způsobem vylevlit, pokud k tomu dojde, nebo jestli chceme něco jako právě vyrobit a tak dále. Rozumím. Tak, i tahle mapa vypadá velmi pěkně, ku podivu. Je to zase trošku jiný styl, v podstatě úplně jiný než od té další grafiky, ale vypadá velmi příjemně. Vidíte, že Kaer Lem Outpost je tady, takže se tam v podstatě můžeme vydat. Můžeme udělat nějaké mezikroky, nebo musíme přímo tam? Asi musíme přímo tam, to vypadá. Když dáme travel, tak si můžeme nastavit právě tady, jakým způsobem budeme cestovat. Můžeme dát normálně, rychle nebo pomalu dáme normálně. Doba cestování bude trvat 3 dny a vypadá to, že budeme muset během té doby dvakrát tábořit, aby jsme se dvakrát pořádně vyspali. A tady si můžeme ještě nastavit nějaké settings, to znamená, jestli chceme přerušit cestování během toho spaní, nebo během toho craftění, nebo level upu. Tak necháme jenom level up. Tak, výborně, a dáme start traveling. Vidíte, že naše skupina se vydává. Nějaká rutina cestovací, jasně.
Máme dokonce i nějaký jako v podstatě fatigue, což je něco jako unavenost téhleté party. Takže jakmile ta unavenost asi přejde prostě do těch červených bodů, tak to bude vést k nějakému vyčerpání a v tu chvíli asi bude potřeba, aby jsme se zakempovali a vyspali se. Chápu. Nevím, jestli to udělá automaticky, ale vypadá to, že asi ano, přátelé. Bohužel nás ale napadli bandité, takže aktuálně budeme muset prostě bojovat. Jsme bohužel dokonce surprised, protože tyhle ty banditi na nás nejspíše vyskočili někde z boku nebo tak. Což znamená, že budou začínat a tím pádem budeme v nevýhodě. Je to samozřejmě nemilé, ale to k tomu patří. Vidíme další pěkný artík. Moc se mi to líbí. Je to fakt hezky nakreslený. Tak. Hru si pro jistotu uložíme a bohužel v souboji nemůžeme. Jak vidíte, je tady nová mechanika, surprise attack. Byli jsme překvapení, když jsme spali, tím pádem bohužel musíme ty útočníky prostě s nimi bojovat a nemůžeme jen tak prostě odejít a bohužel nemůžeme během prvního kola vůbec dělat žádný akce, protože jsme překvapení a jakoby jsme s tím soubojem nepočítali. Tak, nemusíme se ale zdržovat s kouzlama a našima sílama. Ty asi budou... Jasně. Můžeme normálně jako všechny kouzla používat a tak dále, protože potom souboj se nám obnoví. Tak, dobře, můžeme se dát ready, až budeme jako připravený k tomu souboji. Ne, to je vlastně funkce. Omlouvám se, ready je funkce, to je něco jako připravenost a to v podstatě dělá to, že pokud jste ready, tak počítáte s tím, že třeba jakoby se stane nějaká akce, takže se můžete třeba připravit, že na vás někdo zaútočí a potom na to mít prostě jakoby výhodu. Můžete se třeba uhnout, použít nějakou takovou akci. Equipment shortcuts... You can use, jasně, to jsou tyhle ty shortcuty, že můžeme rychle přepínat equipment. To chápem. A můžeme si je změnit dokonce. Tak. Už jdeme na souboj. Bude to náš takový pořádný asi první souboj. Vidíte, že bandita nikam nedošel, ale my jsme překvapení, takže bohužel v dalším kole bude pořád ještě nejspíše útočit před námi. Naštěstí bandité nemají nějaký luk nebo nějakou zbraň na dálku. Pořád jsme surprised, nemůžeme prostě nic dělat. Tak a začíná kolo číslo 2. Unknown creature is attacking Burden. Tak, právě teď můžeme reagovat nějakým způsobem, aby jsme způsobili nepřáteli nevýhodu do jeho jakoby útoků a můžeme teda v tuhletu chvíli zvolit reaction akci, kterou máme na Maven, která je právě naše bojovnice, takže proto tuhletu reakci nejspíš jakoby má a můžeme vyblokovat za někoho nějaký útok, takže to uděláme. Jo. Vidíte, že útočník v tom případě minul. Teďka budeme pokračovat s naším rougem. Já bych se trošičku přesunul nejspíše. Mám trochu strach, ale že úplně nevím, kam se přesunout. Možná vidíte, že když budu střílet tady přesto, tak se mi v dračáku bych měl klasicky nevýhodu, protože když střílíte přes někoho, tak máte jakoby disadvantage. Takže bych se možná měl přesunout. Zkusím se přesunout. Zkusím vystřelit. Použil jsem minul, dostal jsem jenom 11, každopádně pořád se ještě můžu přesunovat. Myslím si, že by nebylo úplně marný zkusit se přesunout někam dál a skončit svoje kolo. Tak, naše útočnice, naše hlavní válečnice v podstatě, může normálně naběhnout a dát útok. Bleed.
Tak, dostali jsme 20 na kostce, což je vždycky kritický útok. A záleží na tom, že vlastně, jak se to přesně asi hraje. Tady to vypadá, že prostě jsme dali jenom nějakou faktu maximální damage. V některých pravidlech se to hraje trošku jinak, ale to vůbec nevadí. Můžeme ještě použít Action Surge, což proč ne. Tím pádem dorazíme tohle šmejda, pokud se podaří. More coming your way. Tak, podařilo se nám opět. Vidíte, že prvně se hází na ten hit roll, to je, jestli se trefíme, a potom na damage roll, to je to, jestli vůbec dáme nějaké poškození. Můžeme skončit svoje kolo, zablokujeme tam toho týpka. Tyhle ty borci k nám ani nedoběhnou, což je super. Zatím je to poměrně lehké. Náš paladin má u sebe teďka aktuálně bohužel jenom ruce, takže přepneme na oboruční sekiru. Tak a s oboruční sekirou mu dáme pořádnou ťavku. A vidíte, že jsme ho trefili, dali jsme 17, že ho určitě trefíme, ale vyskočila nám možnost, že můžeme tenhle ten target jakoby ještě smitnout, aby jsme přidali nějaké damage navíc, a tím ale samozřejmě ztratíme jeden spell slot. Můžeme to určitě zkusit, ať aspoň víme, jak to funguje. You can't win. Vidíte, že aktuálně jsme tady dali 7 slashing, čímž bychom ho určitě nezabili, ale tím, že jsme použili smite, tak jsme mu dali ještě 12 radiant, což je nějaká teda ta, já tomu budu říkat andělské poškození, nevím, radiant damage, no. A s naší kleričkou rozhodně můžeme zatím pořád ještě útočit, ale můžeme taky klidně zkusit vykástit kouzlo. Vidíte, že bychom měli být schopni teoreticky udělat tenhle ten Sacred Flame, ale potřebujeme na to mít jednu ruku volnou. V tom případě si přepneme na jednu ruku volnou a pochodeň. Využijeme. A pořád nemůžu. Možná, že v té ruce pořád něco mám, já přesně nevím, jak to funguje. Teď jsem to možná nějakým způsobem pokazil. Můžu si v inventáři tohle to odstranit, nebo nemůžu? Aha, už nemůžu v tomhle kole. Vidíte, že jsme už použili bohužel náš free inventory action for this combat round. Takže pro tohle kolo už nemůžeme přehazovat zbraně. Ale do budoucna si to uděláme tak, aby to šlo. Tak, skončíme naše kolo. A pokračuje kolo další. Tak, můžeme zkusit vystřelit, samozřejmě nevím, jestli... Jo, vidíte, že mu to tady píše vlevo, že ten člověk je v coveru, to znamená, má na sobě half cover, to znamená, že je jakoby v polovičním krytu, protože střílíme přes tohle toho týpka. Tady to řeší tak, že mu přidají plus 2 AC. My jsme to občas taky vydračáku hrali tak, že bychom mu klasicky mohli jakoby zasáhnout svého kamaráda, ale naštěstí tady to tak nefunguje. Asi teda. Pořád se nám nedaří ho zasáhnout napřímo, ale tak zkusíme to. Vidíte, že jsme úplně leví, takže bohužel nic. Zkusíme s naší válečnicí ho trošku srovnat. No quarter given. Naprosto jednoduše. Tak, naštěstí tenhle ten týpek stojí u naší válečnice, což je velice taktické. Právě proto, že tenhle válečnice má 18 AC, armor class, a absolutně ji nemůže trefit, i když dal 15. Což je vysoký poměrně hod. Tak, pojďme zkusit tohle týpka trošku zprasit. Nezadařilo se, nevadí. A teďka můžeme v podstatě zkusit to, co jsme chtěli. Můžeme zkusit podhodit tuhletu ruku, nebo ruku, tuhletu pochodeň, tak. Teďka by se nám možná mohlo podařit vykástit ten spell, vidíte, že je tady. Sacred Flame. Jaký posvátný oheň. Což je cantrip a můžeme ho kástit pořád. Tak, vidíte, že jsme bohužel jakoby vykástili jsme 8 poškození, ale byl to, on jakoby uspěl podle mě na ten dexterity save, a tím pádem jsme mu to poškození
asi nedali celý, teďka přesně nevím. Rolls Dexterity Save Secret Flame DC Rolls 5 plus 1. On to nedal, on hodil jenom 6 a potřeboval dát víc než 14. Ale nezvládl to, takže dostal 8 radiant damage. Ale ta animace byla taková, že jsem si myslel, že se mi to nepodařilo, takže tak. Dobrý, nevadí. Můžeme zkusit vyskočit sem nahoru, to jsme už měli mít krásný výhled a pojď zkusit něco udělat. Výborně. Celkem jednoduše, tenhle ten souboj jsme překonali. Vidíte, že jsme vyhráli a teďka můžeme dokončit náš první long rest, náš první odpočinek. Chápu. Tak. Můžeme zkusit samozřejmě vylutit tady tyhle ty věcičky. Máme tady spoustu věcí, což je poměrně hodně teda equipů takhle na začátek. Ale samozřejmě se nebudu bránit. Máme tady nějaký jídlo, což se vždycky hodí. Nějaký meče. Ty se rozhodně prodejí. Chainmail. Rozhodně se tady dá toho hodně nabrat. Dokonce i nějaká kuše, nevím, jestli se bude přesně hodit. Ty scimitary, to jsou poměrně v obyčejný zbraně. Ledry máme všichni tak nějak na sobě, to asi nemusím brát. Šípy se určitě vezmou. Tak. Myslím, že to funguje tak nějak pro všechny. Jo, mělo by to tak být. Takže to máme hotový. A můžeme asi dokončit náš spánek. My samozřejmě dokončíme náš spánek a půjdeme dál cestovat tam do toho KRLM outpostu. Já se na to těším, ale podíváme se na to v dalším dílu, protože tenhle ten díl samozřejmě už má asi kolem hodinky. Takže se budu těšit u dalšího pokračování.